Já byl jsem na Behavior Interactive. A podívám se tady, to byl update March, už to vidím, už to vidím, už to vidím, už to vidím, už jsem to našel, ladies and gentlemen, mrkneme, já si tady přehodím schéma. Jsem tam samozřejmě dám ještě svoje vzezření, mám tady, já tady nemám přidanou kameru, jo mám, ale mám z nějakého zádní. je, yeah. koukejte, já jsem takhle velký, budem koukat takhle, jo, takže dev update, vždycky budete koukat jenom vr... <laughs> Jo, what the hell? Update 7.7.0. Velký změny, hlavní změny bude Rework Twins. A střední jsou Medium a Minor jsou. Takže Blightíka budou trošku zase šát na Blightíka, jo? Hedon Field mapa, zelená, Medium změny. Tak, perky, Ultimate Weapon, ten je teď hodně silný, takže tam počítám, že tam budou spíš nerfíček. Adrenalin, Hmm, to jsem zvědavý, co tam bude. A Decisive Strike, který absolutně zemřel s posledním updatem, takže. Nebo od poslední změny, co ho změnili. Store improvements, remove depips. Dep to znamená, dep že dep odstraní depilace nějaký. Asi, asi pro tu Twins, chápu. A archivy, nějaký vylepšení archivu. To Twins, major update, change. Takže změna. Ty vole, jak to, jak to je mě prolagovává, tak to jsem zvědavý. Jak to tam také stranu, aby mi to tam nerušila. Takže zredukuj se čas, který uh, trvá jakoby vrátit se zpátky na Šarlotu na 1,5 vteřiny, to, a byl původně 3 vteřiny, trvalo to strašně dlouho, než se vrátil z toho hajzlíka malýho zpátky na Šarlotu. Redukovaný čas, který to trvalo, uh, než si, uh, než z tebe ten Viktor vylezl, na 0,75 vteřiny, bylo to jedna vteřina, takže o čtvrt vteřin to bude rychlejc vylezet uh, ze Seigry, a je tam redukovaný čas, než jste chargenuli s Viktorem ten jumpíček. To znamená, teď vám to trvalo vteřinu, než jste udělal poskočil na něj, tak to bylo 0,85 vteřin. Což je celkem fajn, protože u toho, u toho hajzlíka malého to, to, celkem trvalo. A pokud jste byli schopni se s tím survíkem točit kolem nějakého menšího objektu, tak bylo strašně těžký, trvalo to, ta vteřina je strašně nová doba. Protože vás to strašně zpomalí. OK, tak a teď co tady máme novýho? Nového. Takže je tam přidána možnost uh, vrátit si Viktora v jakýmkoliv bodě, když je unboundnutý. Jo? Vy jste teď měli možnost, já jsem to dost často dělal za survíka, že když máte na sebe Viktora, tak každý se ho instantně sundává z bule. Jo? Hmm, chal samozřejmě trošku to trvá, vy ho pak s ním hodíte vozem, zastaví vás to a celkem ztratíte čas. Pro mě bylo jednodušší, a pro Killera víc otravnější, když jste s tím, s tím Heislikem malým běhali po celé mapě. A on vlastně ztratil tu možnost ho využít. Takže teď on vlastně přikro, přikročili k tomu, že toho Heislika dají zpátky na... Že takhle, že ta Twins, ta Charlotte si toho Heislika může přivlat kdykoliv za jakýkoliv okolností. Takže už s ním nebudete moc drhat, pokud ona nebude chtít samozřejmě. A přijde tam novou abilitu, kdy si můžete změnit mezi Viktorem a Charlotou poblíž Uh, pověšeného survíka. To tam dřív nebylo, vy jste museli odejít jako poměrně relativně daleko. To nevím, proč k tomu přistoupili, protože to byl takový jediný feature, kde vlastně ten survík měl nějakou šanci aspoň trochu na to reagovat. Že? Takže to jako nevím, proč jsme přistoupili k tomu, že můžete tentokrát jakoby u survíka, protože to akorát bude, uh, akorát to bude na hovno z toho důvodu, že prostě budete kempenej. No. Update Twins, Twins se bude hrát tak dvakrát tolik než teď, takže dvakrát nula je stále nula. <laughs> jo, true, no, true, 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 true. Jo, to je pravda, to je pravda, to je pravda. anti antiface camp meter will still fill if you are too close. Jo, to znamená, že furt se ti bude nabíjet ten antiface, antiface camp meter, to znamená, že pokud ten servík bude vyset a vy, jakoby, budete furt u toho háku. Nevím, jak je to braný u Twins, jestli, když tam jste fyzicky s tou Charlotou, tak vlastně fyzicky tam sice stojí Charlota, ale vy jste na tom Viktorovi, To znamená, když budete kempit s Charlotou, tak by se mu to nemělo nabíjet, pokud na ní nejste. Tak si to aspoň myslím já. Tak samozřejmě, uh, update je tam nějakých jejich sedm adonů, a tady nejsou popsané konkrétní. Když ten Viktor na vás skočí, co znamená lečis in on to healthy survival, jakoby, že se nepřilepí na healthy survíka, to znamená, že Viktor na vás nebude moc jumpnout, pokud jste full HP, jo. No, počkej, no počkej, to je blbost. Ale teď o tom to celý je, že když skočíš tak ho za... What? Počkej, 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 počkej. Takže ty nebudeš moc nakopnout k, uh, toho Viktora. Po úspěšném pouncu, po úspěšné pounce. A pak je tam novinka. Viktor Pounce now latches into servers when they are put into dying state. Other servers can crush Viktor during this to help the dying server. Victor will automatically return to Charlotte after 20 seconds. Takže Viktorův pound, ten, ten, ten jakoby ten jump, nyní, co znamená, proč to jdu lečist, ty mi do lečistý vole. Nevím, co to je lečistý vole. nevím anglicky, pouština, vole. Proč mi to bylo slovenština? Západky, co? Co se přichytí? To prostě. <laughs> Dobře, OK. Se, takže Viktor Takže Viktor se ponovu nepřilepí na slovíka, když, má, když je full HP, zajímavý a nemůže být nakupnutý po úspěšném pouncu, který se nepřipojil na survíka. Jo, to znamená, že když ten Viktor to survíka zraní a nenalepí se na něj, tak nemůže být nakupnut, když se mu to povede, chápu. Jo, oni to předělali takhle. Hm, to znamená, že pokud ten Viktor tě zraní a ty logicky jakoby dopadneš k němu, tak tě nemůže nakopnout. To by bylo takový že to bylo takový pseudo -hit. Takže jakoby můžeš dál s ním hrát. Zajímavý, zajímavý. Ten Viktor se na úkor toho, že vlastně vy ho oh, nebudete moc nalepit na healthy Sudvíka, tak teď podobu se bude na, na, to nalepovat na uh, zraněnýho zraněný To znamená, že vy pokud skočíte na zraněnýho Sudvíka, tak ho dáte do Dying Stateu a ten Viktor se na toho zraněnýho Sudvíka, který leží na zemi, tak na něm bude kempit ho, prostě se na něj nalepí. Jo? To znamená, teď předtím před se nalepil na Full HP Sudvíka, Teď se ponovu nalepí na zraněnýho survíka. Jiný survík ho může krašnout během toho a pomoct tomu survíkovi. To znamená, že mu bude hlídat tu mrtvolu. Chápeme se. Jakmile ten Viktor je zničený, tak se automaticky vrátí Charlotte za 20 vteřin. Jsou dvě varianty. Ten Viktor skočí na survíka, leží na něm na zemi a drží ho za flír, aby se nemohl zvedat. To je jedna varianta. A pak je druhá varianta. Vy když před Viktorem skočíte do lokru, tak ten Viktor skočí na ten lokr a drží ho těma oboma ručičkama a vy nemůžete z něj vylíst. Snažíte se dostat, musíte se straglit a takové věci. A ve v z těch obou situacích, pokud ten Viktor vás drží nějakým způsobem v pasti, tak ta Charlotte dostane speed, to znamená rychlejší. To zní i logicky, prostě jako dává to smysl. Jo, hele prostě malý brácha je v nebezpečí, no co v nebezpečí, on není v nebezpečí, ale našel nějakou oběť, tak já už tam běžím honem rychle za němu helpnout. Takže to dává celkem smysl. 10% je celkem dost. Samozřejmě pokud ona hitne survíka, tak ten efekt samozřejmě se ztratí. Tak, odstraněn, že, jo, ojojoj. A jelikož to reworkli tímhle způsobem, tak tam odstranili, vy když necháte toho Viktora na zemi, prostě, jak, jak, se tam říkalo, že byl jakoby neaktivní, teď se přesně nepamatuji, jak se jmenoval ten, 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 terminus, dormant, dormant, už vím, dormant, nevím, proč tomu říkali dormant, to je jedno, prostě každopádně, když ten uh, Viktor byl na zemi, neaktivní, a nějaký survík byl poblíž, tak vlastně vy jste slyšeli ten hard takový, to, takový ten tluk od srdce a viděli jste, že tam je prostě nějaký survík. Takže jste si ho nechávali jako takovou hlásnou troubu, takový maják, jste ho tam schválně nechali být, abyste viděli, že se případně blíží nějaký jiný survík. Tudens uh, tu feature tam zrušili, to znamená odstranili to z toho, že už prostě ten Killer Instinct tam nebude. že by to bylo asi už moc silné. To právě dělali kvůli tomu, že hodně se s ní slagovalo, což jakoby se dělo. Opravdu, že je nechávali v tom Dying Stateu. Takže to video není delší, tam pravděpodobně na něm bude stát a nebude se moc hejbat. Jo, a vy, když budete schopní toho Viktora krašnout, to znamená jakoby rozbít, tak kolem jakoby toho Viktora je, bude svítit taková červená aura. To znamená, ve chvíli, kdy on má na sobě tu červenou auru, tak, je tak jste schopni ho krašnout. OK, OK. Mů, nejde, ne? Tak to bylo, co se týče Twins. Ale není to zase nějaká velká změna. Nic, co by jakoby vloženě No, jakoby by popravdě tam asi toho úplně moc změnit nejde, jo. Furt máš, furt jsi prostě Charlotte, prostě velká segna, malej, malej, brácha a oba dva prostě to by nej, tam to nejde nějak extra změnit. Ale udělali aspoň malinkatou změnu, zase to toho killera nějakým způsobem refreshné, obnoví, až why, not, why not. Určitě se na to budu těšit, jakákoliv změna do hry je dobrá, aspoň to vypadá, že s tou hrou fakt jako něco dělají a přilákává to pak uh, zvědavce, což je, což je dobré, za prvé, že to přitáhne hráče a za druhý uh, já budu mít aspoň content na YouTube. Chápeme se. Mohl by změnit Viktor, velký killer a Šerlotka, malá killerka. Jo, to byl kavaj. Ale o tom jsme mluvili minule, Waldo, že by to byl celkem skvělý návrh na, na, skin. Blight, improved collision detection to reduce cases where the slides off objects. Že je frustrující, když slidnete. U Blighta, nevím jakým způsobem, takže u Blighta změnili to, že, jim, že mu nějakým způsobem vzlepšili tu kolizi při tom rašování. Nevím, jestli, jak moc jste hráli kdy Blighta, ale stává se, že když hrajete fakt mapu, kde jsou ty objekty hodně zakulacený, v úzovkách slizký, jo, nějaký ty stromy a tohle, tak si strašně by to odráží a stává se, že prostě máte pocit, že máte kolizi, že prostě rašujete skrz objekt a ono vám to slipne, prostě takhle se sklouznete, a vlastně prakticky ztrácíte těm strašnou spoustu času a je to frustrující, když pak máte fakt takhle špatnou mapu, tak jste s tím blightem, pokud ho nemáte vyloženě naučenýho, fakt jako nějak extrémně, tak se to strašně blbě dělá. Nějakým způsobem to upravili, což je sice fajn, ale zase budou možná brečet blight maini, protože oni právě naopak jsou schopní využít len z toho, z toho klouzání se po těch objektech a jsou schopni dělat fakt jako dobrý trickshoty, takže myslím si, že pár lidí, co hrajou blighta, tuhle tu věc asi úplně neuvítají. Uvidíme, podívám se pak, až bude ten nový update, podívám se na svý oblíbený Blight Mainy na YouTube a uvidíme, co, jaký názor k tomu budou mít oni. Head on Field, Medium Update, to jsem zhradavý, Update Map Layout and Reduce the Overall Size. To znamená, že trošku změní nějaký layout, to znamená nějaký to uložení nebo nějaký to umístění těch objektů a zároveň zredukují tu velikost té mapy. Jo, a zredukují délku některých uh, hedges, to není hedges, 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 to nejsou rohy. Hedges, co je hedges? Hedge, počkej, hedge. A to jsou ty, ne? To jsou ty trávní, ty živý ploty, ne? Živý ploty a, a ploty. Asi jo, asi jo, asi jo. Moje angličtina není úplně skvělá, takže mě ne nehytěte. <laughs> hm, to je dobrý, zase to nám to přidá servíkom nějaký pot potenciál, to je dobré. To je dobrý, že začínají trošku přemýšlet i nad těma servíkama, které ty servíci, ty česy, to mají fakt těžký proti některým těm killerům, ale to bych to úplně přání, ale ty killeri to mají fakt hard některý. některý. Počkej, adjusted various houses to reduce the strength of strong loops. Trošku upravě některé loopy, tady je zrovna, list, tady je zrovna zmíněná mapa v tom hidden fieldu. Tady ty okna jsou opravdu těžký pro killera a někdy vám prostě nezbývá nic jiného, než prostě udělat tři, čtyři kolečka na bloodlust, až pak toho sudíka teprve to doženete. A to je pro gameplay fakt jako špatný. Jo, to znamená, že pak tady máte takovou jakoby, infinity loopy, takzvaně se tomu říká nekoneční loopovačky. A když pak uděláte nějakou sebe menší chybu, tak jste schopni se tady třeba česovat dva generátory a to úplně není zdravý pro hru. se množství uh, baráků na mapě a všechny ostatní domy budou, budou že se podle do nich vlézt. To znamená, teď tam jsou třeba nějaký baráky, do kterých třeba jsem měl pocit, že, že se dá vlíst, ale nakonec se nešlo. Takže, takže zmíněrně, teda z menší množství baráků, ale na úkor toho budou všechny přístupné. Rozumíš? Přidali palety, lokry na kraje mapy. Jo, přidali tam nějaký, nějaký prvky na tu, na, na tu ulici, že ta ulice byla fakt open, jak svině. Přidali tam nějaký palety v těch, v těch parčících po stranách. Já tuhle tu mapu mám strašně rád, tahle ta mapa, prostě všeobecně víte, že head on Field. Uh, Mikey Myersův a tak dále, víte, že já mám strašně tohle mapu rád, ale, ale jak ji předělali, tak vypadá strašně hezky, ale je strašně, strašně špatně se za ní hraje. Za killera, když se hraju Legiona, tak než přeběhnu z jedné strany na druhou. Ona ta mapa vypadá vizuálně malá, protože tam jako vidíme tomu jsou ty objekty velký a vizuálně to vypadá, že ta mapa je jako malá, ale ona je strašně rozlehlá, jakože fakt hodně. Jo? Takže za kill jít z jedné strany na druhou stranu mapu, mapy je fakt úplně hrozný. A na úkor a zase na druhou stranu za survíka, když běhnete do prostředka té mapy, když se potřebujete dostat z jedné strany na druhou, tak jste mrtví. Jo, prostě nemáte šanci, takže jako by jsem celkem rád, že s tou mapou něco udělali, protože já tu mapu mám strašně rád, jako designově, ale herně je to fakt hrůza. Decisive Strike, to jsem zdravý, co tam teda vymysleli. Změna. Zví... Oh, nekecej. Oni zvýšili dobu toho stunu na pět vteřin, byly to tři vteřiny. Oni, oni, ten perk strašně nerfli, úplně z rundout. Vlastně prakticky v endgame, v endgameu, kdy jste vlastně ten perk využili úplně nejvíc, tak to zrušili. A ještě ve finále udělali to, že vlastně dali ten Decisive Strike na tři vteřiny. To znamená, vy jste bodli killera do ramene, skočili jste mu z ramene na zem, a začali jste utíkat. A oni tam dali jenom tři vteřiny. Z toho jeden a půl vteřiny to trvá, než dopadnete a můžete skočit. Prakticky, když to řeknu, tak ten perk byl nerfnutý na, takovým, na takový level, že jste skoro neměli ani možnost pomalu toho killer vyutíct. vy jste ho vody do zato, on, vás, vás byl schopný hnedka zabít. Vy jste hráli proti Antrse, tak to to stále vlastně nestihli utíct za roh prostě, jo. Byl hrozný, to bylo fakt špatný. Takže se rozhodli to vrátit zpátky svým způsobem. A dali dobu toho stunu 5. což už je jakoby dlouho, už vám to dá aspoň nějaký ten, když si vymete, že ten perk využijete jenom jednou, dvakrát za hru a tam to byl takový falešný pocit bezpečí. Takže super, na 5 vteřin schvaluju. A přidali tam nějakou novinku. Oh, a přidali tam novou animaci, pokud dáte ten decisive strike. To znamená, že udělali to, že když, o oh, na to se těším, to znamená, že když dáte killerovi ten decisive strike, tak teď vás jenom schodil z ramene. Takže počítám, že tam byl nějaký, že mu prostě fakt bodnete někam do ucha, vole, kudlu, nevím, co kýdla. <laughs> to bude zajímavý. Nedávno jsem si všiml, že přidělali, co se týče grafiky, vy když si pícháte injekci u Nemezise, ten antivirus, ten T-virus, tak vlastně dřív to bylo takový, jenom, že jste si jako by, já už <laughs> nevím, jak to bylo předtím, ale teď to prostě, že si to fakt jako bodnete do toho do toho ramene a vypadá to moc hezky, tak jsem celkem rád, že Behavior přistupuje k těmhle s těm novinkám a snaží se tu hru dělat trošku víc fancy, když je super. Tak Adrenalin, medium update, Adrenalin, change, změna. Adrenalin se neaktivuje, pokud jste háknuté, když jsou gatey, to znamená, že se neaktivuje, když jste pověšený na háku, chápu to správně. To znamená, když vás sklever pověsí a někdo dodělá geny, tak se vám ten Adrenalin nesepne, což to co se bude, bude na hovno, že všichni s tím jako by byli za to rádi. Ale zároveň to zní logicky. Jo, můžeme na to nadávat, ale je to logický. Jo. Pokud jsi na háku, tak nedostaneš korní adrenalin. Prostě seš, nemůžeš tě odháknout full HP, prostě měl si v rameni kurva hák, ty byly rezavé, tak přece nebyl, že full HP. Takže, hele, určitě se to sejde s, nebo setká kritikou, ale dává to smysl. Tak, redukuje to speed boost na 3 vteřiny z 5, to znamená, že vy dostanete ten speed ne 5 vteřin, ale 3 vteřiny, což je další nerv, to už máme dva v řadě. A pak je to malinká tady úprava, že pokud uh, stojíte proti nočnímu hře z Elm Street, Freddymu, tak vás to neprobudí. Ten adrenalin. To ani nevím, že se dělo, nějakým způsobem to jsem to ani neřešil, možná jsem si to jakoby nevnímal, nebylo to nějak potřeba, ale zase teoreticky, když si vemete, tak on v tom v tom dreamu, má nějaký ability navíc, takže, takže je to takový trošku na zároveň i nerf proti nightmareovi, ale jo, to je jakoby OK, whatever. Sice za mě, pokud spím a dostanu adrenalin, tak se kurva probodím, Jo, takže chápu je, že je to potřeba i taky nerfnout, ale pokud bychom se chtěli přibližovat k reálnému životu, tak by to za mě teda úplně nedávalo smysl. Ale OK, whatever, jejich rozhodnutí. A Ultimate Weapon, to mě celkem zajímá. Takže změna. Now reveals Sorrows causing them to scream. Oh, ty varo, nevím, jestli jste to pochopili, ale teď to dělalo to, že když jste dali Ultimate Weapon, tak ty survíci zařvali. Teď ponovu řvat nebudou, ale vy udíte, jejich auru. To mi přijde celkem silný. Pokud ten nemáte distortion, ten, ale zase na hovno to, že vy když jste, ten sudbík když zařval, tak pustil generátor. Takže to je takový, nevím co si o tom myslet, těch revealovacích perků tam je strašně moc a tenhle ten perk byl fakt jako, ale je fakt, že ten perk byl silný. To zařvání, když se řeknete, tak jenom zařvete. Ale to zařvání mělo svůj, svůj důvod. Takže za mě to není spíš update, ale drobný nerv jako když budete mít ještě to, když budete mít na revílování u lokru a pak ještě tohle to, tyhle ty servíci nebudou v bezpečí, totálně, fú, nevadí. Redukuje, redukuje se, aktivace na 15 vteřin, bylo 30 vteřin, to znamená, vy, když otevřete locker, tak ten perk se aktivuje po dobu 15 vteřin, ne 30. To by mě ani tak nevadilo, většinou máte ten teroradus tak velký, že ten survík v něm pravděpodobně je, nebo brzo bude, takže OK, whatever, to je takový nerf film, abyste, víte co, abyste <laughs> vlk se nažral a koza zůstala celá, takže to takhle vidím aspoň a, a zvýšil se cooldown na 60. řin, byl 30, to už je trošku problém. No. Takže ultimate weapon, velký nerf, dalo by se říct, to znamená, nezařvete, ale objeví se vaše aura. Já jakožto nositel distortion, mám na salámu nějaký, uh, nějakou reading abilitu. Ten čas je jenom 15 vteřin místo 30, OK, whatever, ale to, že se tam zvýší ten nám na minutu, to znamená, vy použijete ten perk, 15 vteřin vám běží a minutu se vám bude nabíjet. Za mě ten perk byl hodně silný, hodně používaný, ten nerf je na místě, ale aby to úplně přehnali, no. Ale, ale jo, já myslím, že jo, že to stálo za to, ten perk byl fakt silný a hodně otravný. Jsem teď, že jste ještě slepí uh, a, já nevím, co všechno nevidíte, aury, takže OK. Emblems, co emblems, to byl a pip. Co? Nemůžeš derankovat už? Proč? Jo! Oni takže, OK, emblem, si ho chápu. Takže oni ztratili, oni odstranili možnost ztrácet ty kapky. To znamená, vy když rankapujete, tak vlastně nemůžete derankovat. OK. To nevím, proč udělali, tak když jsi prostě lama, tak prostě si to zasloužíš. Takže za chvilku budeme prostě všichni i deničky my kurva dobrý. Stačí jenom bude hrát pár her a prostě máš na sámu. OK, nevím. Za mě, za mě by to mohlo udělat trochu těžší, ještě ale já už mám přece něco nahráno, tak whatever. Tak, obchudek uh, obchůdek, major update, to píšu jakože velký update. Takže přidali speciální tabulátor, vy highlightly i věci, které jsou momentálně v, jakoby v prodeji, ne jakoby všeobecně, ale jakože jsou, oni to myslí ve smyslu, že jsou v akci, bla, bla. Uh, přidali kolekce, abyste mohli najít nějaké kosmetiky určitýho, určitýho nějakého survíka a tak dále. To je super, takže dali tam jakoby vyhledávač, to je pecka. Takže přidali tam bundles, to znamená, že si vlastně budete moct koupit více věcí za zlevněnou částku. Jo, rozumím to, rozumím si. Jo, to znamená, že koupíš víc věcí dohromady, jdeme koupíš tohlete, a to koupit si tohle, tam to, to, uh, protože máš v plánu si koupit třeba tři různé věci nebo tři konkrétní věci, takže když budete mít prostě, no jste mít slava, rozumím si. Killer Mori animations can now be viewed in the store. Tak, to je to, o čem jsem se volil. Jediný killer momentálně, u kterého jste schopni si pustit Mori, je Trapper alias Notiber. Tam jste si mohl, že to Mori bylo specifický pro toho killera, pro ten, pro ten skin. Takže teď bude ponovu si možnost každý to moričko pustit v lobíčku. To bude dobrý, to bude dobrý. A přidali tam týdenní dárek, který může být za zadarmiko. To znamená, že wow, takže když budete hrát pravidelně, tak budete dostávat ještě nějaký bonusy. Super, super. Nové knížky a jejich respektivní, respektive ty rifty se nyní otevřou ve stejný čas s updatem. Jo, dřív tam bylo trošku delay, bylo tam trošku spoždění. A přidali tam nějaký new rift bundle option. A že tam byla nějaká sleva v, v rift, že si můžete koupit ten premium rift. A jejich odměny je, že dostanete 20 hnedka na začátku za nějakou zaslevu. No, máme se na to těšit. Píšou tady, kdy to přijde. V Úterý, příští týden PTBčko. A ah, víte, víte, já jsem se o tom zmiňoval už minule, že vydávají updaty, když mám odpolední. No, a nebudete věřit, co mám příští týden, nemám odpolední. Prostě to. <laughs> Takže si zase zahraju až druhý den. Pecka. Ale my to dělají schválně, oni prostě řeknou, hele fanoušci, ty jsi moc dobrý. Tak prostě budeš vydávat videa z nového z, z nového no, z, nového peče až, až druhý den prostě no. My chapter 31 5 release next week with the live release 23. dubna, jo. To odpovídá tři tři no. Ej, what Což budu mít samozřejmě taky odpolední, vsadíte se čtvrtky, jo. 23. dubna, moment. 23. 24, 24, mám odpolední, jo, fuck it! 23. mám odpolední, co mrtvý ty vole. To je po třech týdnech, no já mám prostě noční odpolední raní, noční odpolední ní, no prostě jsou to tu